americký lajkoming, přes válcu, asi 318 koní. A protože letadlo je velmi lehké, váží právě 550 kg, tak těch 318 koní s tím dokáže dělat tyto kousky, které vidíte, to byla vývrtka a potom připolu vývrtky na zádech, ale se připolu normální vývrtky, kde jsou neutrální. Během letových manévrů Martin zažívá přetížení, které bývá až +10 a -6G, to znamená, pro ty z vás, co neví. Je to jako kdybyste vážili 10krát tolik a ty záporné přetížení, kdy vás to tlačí ven ze sedačky a všechna krev se vám do hlavy, je to velmi zvláštní pocit. Tohle je část lomcováku, to manévr, to udělá z toho boku. Většina těch prvků, co vidíte, v podstatě nejsou klasické velká většina jenom tohle je teda prvek, kterému se říká lomcovák, který nalezli čistý velký, pak lezák, 50 letech, a pod jménem lomcovák se stál akorát, že Američané a to pomolí jako lomcovák a to